Puff. Buff. Puff. Puff. Ale já tě vůbec nevidím, jestli jsi tam schovaný. Tak si nám ukáž, jak se řechtáš. Puff. Buff. Puff. Puff. Ty takovej šmudlaj, ty už tam nemůžeš ani sedět. Hop. Už to pro boha vypnem. Tak ještě jednou zkusím na tě. Puff. Vůbec vidět, co dělám já? Tak mi natoč. Ať si pak pamatujeme, proč to dělal. Ať víme, kvůli jaký krémě to bylo. Tak já udělám jenom takhle vždycky, jo? Puff! Tak udělej ještě vás. No to je celý, že? Jenom to bylo vidět. Puff! To je z druhé strany, jo? Z druhé strany, jo? Buff! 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 Já to nemám žádný místo, musím něco smazat. Tak nemáš, když to máme tady. Já to nepřetáhnu hnedka, že jo? Jo. Skoní. Handypop, to je hezký. Mně to hrozně líbilo. A kde jsi to? Tohle z Nextu. Tohle jsem si myslel, že se ti bude líbit. Tohle jsem si myslel, že se ti bude líbit. To je srandovnější s těma rukavicema, ne? Hm? Mamka, koukej, co dostala mamka, hele. Je, podívej na to.